teda budeme s Martinem dát proti sobě. Martin zkusí novýho ptáka ohniváka a ne ještě na toho světlu, takže myslím, že paní nebudu to zkoušela všechno, že se nám bude načítat teda, takže já už rovnou pozvu Martina vlastně. Já to přijímám tu hru? Mám, ale musím dáme se Shiver City, že něco vystojí. Že musíme něco ještě dodělat. Na tohle to bude natočeno na dvou kanálu a na kanálu hry. Určitě si podívejte na oba dva, musíte třetí video na nový založený YouTube kanále, takže Tak já tady nikde... Ptáka ohniváka, počkej, ježiš. Tady máš ptáka ohniváka. Já jenom tolik Pokémonů. Mám milion píček. Všechny půjčuje. Co se nic nevětší? Zatím mapu. Počkejte, jsem posunul. Jdeme na to. Tak, taky. Aha. Dělo, za chvilku se nechtělo. Tak já bych si to věděl, bych byl žalou, to bylo. Děti minutí, jenom to natýže. No ne, na želu. Takže už je na světě. Budu na želu, tyhle zničím. Tak budu na želu. Dobrý, jo, nejlepší, když to nám výslední tohohle hraje se přímo do svých.
No to udělím. Ale taky musíš občas použít nějaký Au, to bolelo. Ne, to nemůže. The final stretch. Trape. No, to se rozdělo. Mám rozdělo. A já teď to mám. Five, Au, to bolelo. 3, 2, 1. Time's up. Vyhrál. Lukášek vyhrál. Ano, já jsem vyhrál. Mhm. You lose. O něco. O 140. Nevadí. Já naberu víc teď. Teďka jenom tu hru. Nebude vidět, kde jsem. To budu hrát takhle. Tak jistý. Aby nevěděl, že jsem. Letíme s mapou. Počkáme si na želu. Za želu máte víc. Ale ještě nebyl velký, no. Já už jsem spraven. Tak bylo.
podařilo. You can do it! A jdeme, to je taky. Don't give up! You can do the final stretch! Já jdu na tu želvu. Já to zabiju, aby ho na tu želvu. Mám 49. Five, Tak, 2, 1! Já taky ne, nestačil jsem to rozhonořit. Možná se tam dal, já nevím. Vedeš ty. Reálně se tam dal ten gol, on se tam dal. Ale tohle bylo poflou. No já jsem chtěl 50, on... Ale počkej, Marko, já ti tam dám to, jo. Já ti ho tam dám, abys ho měl hnedka na začátku toho ptáka. Stejně jako já mám tohohle na začátku. Takže lidi, musíte jít do Pokémon. Tak jdete do Pokémon. Musíte najít Pokémona, kterýho si chcete připnout. Už je tady. A teďka bude vedle tebe. Je dobrý, jak vedle tebe náš takhle jako ptáka. 14. Ježiši, ty jsi to málem dal pryč? Co to bylo? Tak jdem na to. Chceš? Já tak jdu nahoře. Pěkný stroj. Můžete se zatím dívat. Na to, jaký by měl, by byl dobrý. Martin se načte strašně pomalu. Hra nějaká. Takže jdeme na to. Ready? Já musím vidět, když byl... Se obru.
Pardon? Vždyť to aspoň. Tak a teďka musím mít větší, než se narodí želva. Jo, 50%. Tak opět. 70%. Zajímavé. Jo. Já už jsem velký. To není. Když tady bude někdo, tak to bychom. Nezabil. Don't give up the final fetch. Tady taky koule. Nahoře.
Vyhrál, možná vyhrál. Nebo nevyhrál nikdo. Já si myslím, že jsem vyhrál, samozřejmě, kurňa. Tak, vyhrál jsem já, vidíte to, že jsem vyhrál já. Musíte dělat musíte dělat co já, nedávajte nám goly, dejte co nejvíc, toho naberte, zničte toho co nejvíc. Potom dejte gola a určitě pozběrite ty kuličky. A potom dejte do gola, protože tam jsem ukázal jsem je dohromady, se vám tam ukáže 100. Jak se vám tam ukáže 100 a něco, tak se vyhrál. Tak se vyhrál. Tak co teď? Poslední hra. Kdo vyhraje tuhle hru, tak je král dneška. Takže můžeme. Hraje se o krále, takže můžeme hrát krále. Takže můžeme. O krále. Kdo bude král? Oranžová, že dívej, už se lítá krásně. Wow. Dobré. Že je děcka dospělý, že je hezký. Ne, není. No, to říkám. Až budeme, až budu mít víc toho, tak můžeme mít oblek. Já bych si možná někdy chtěl získat tohle, aby jsme uvarovali. Špatně se jednou bude získat tohle. No tak možná někde, možná mám někde. Skiny na Delphoxe. Ale aby Možná jsem měl se ho někde Delphoxe, půjčil. to ne. Možná jsem se ho někde půjčil. Jaký? Čekám, stále čekám. Dívej se, koho budu mít. Co máš? Nemáme. Má i oblek. Mamma mia! Má oblek. Má oblek aj. Kdo? Ten nemá oblek. To bliklo. Já tam ještě nejsem, já ještě nemůžu vybírat, to říkám. Má oblek. Může si mu koupit oblek potom. Já se zde, jestli to stihne. Jestli to stihne. 6, 5, 4, 3, 2. Stač. To není on. Aha, on to je. A ty jo. Já myslím, že to není on. Je to vypadá. Nabíjačky. Budu tady vlastně Ready? No a budu určitě, ještě dáme řetěz. Tak, Dneska je spolu. 21. u nás. A Lukášek vstoupil dopředu a já zadu. Já myslím, to měli tak hezky. A tady máme plastový stromek a ten plastový stromek nám tady stačí. Ale já jsem udělal předek A tady je taky a to bych udělal zad. a vrch. Já vím. Rozumím na tu styčku je nejda. Ne, ty na kouli, ukážete na ty rozhodličky, a na ty to byl půjde tvůj. Máme.
Tady taky zabuju. Gol. Dal ho. Ne. Tak já budu. A na to bydlavu. Já jdu na želvu. Tady dám víc. Já to vykaču. Ještě za život. You can do the final stretch. Hlavu na to vedu, na želvu. Asi tu mám, já to musím pozbírat. Konku. Já to nedám. 3, 2, 1. On dal 1-0. Já jsem dal On je 200, já on jsem je dal mistr, 200. on je mistr. Vybírej. On je mistr. My jsme dali ani jeden gol, Martina, co to je? You lose. On je po mně. Tak bombardér, že? Ale až budeš mít toho tvýho silnýho, no tak to mě budeš povážet. To si ho necháme. Voda. Co je? Co děláš? Ne! Ne! Jsme spolu! Musíš mě dát jinam! No já si dám sám jenom. No dobrý start. Ne! Ne, ne, ne! Ne, ne, ne! Počkej. Já jsem na to kliknu! Ty vole! Tak to ti ten stadion zabije. No tak teďka se hraje o víc ztracelýho dnešku. Poturněme. Tak. Máme se jak letí. Teda klauna, aby se lidi nenudili z mýho kanálu. Tady už není šaušlo. Už nemá oblek. Co to za stadion? Ready? No, tak to je dobrý pro mě. Už mají stadion, to je pro tebe. No právě. A počkej, ale i pro mě. Pojď. Kam zdrháš? Já si zapnula to otočení. To je dobrý pro mě.
Kde seš? Ty taky zdrháš? Tak pojď. Počkej, já si tě taky koukám. No ne. Všechno zbourám musíte. Musíte to bourám. Ty taky. Víš to, ty máš jak zabít. Modrobílej. Modrobílé srdce nabije. To tě nedávám. To může mučit všechno. Jo, dál. Au! Pomáhá zajít. Zajci. Jo, ty zajci. Zajci. Nemíš. Tak podnakuji. Tak ti vydáš posádku. Ne? Jo, mi zapojte. No to bylo něco modrobílého. To bylo něco modrobílého. To jsem nezabil. Modrobílý, jo, tak to vlastně To jsem... Jo, zase se rozrodili. Jo, a tak tě zabijou. Já jsem nezabijou. Teďka kde máme další. Kurňa, oni zase někdo s tebou normálně. Dobře, díky. No. Ne, nesmíte dávat góly. Musíte dát góla. Tak. Nevadí, mám 10. Já jsem mistr, dneska uvidí se kde hrál. Já jsem mistr. Tady máme 14. Na tebe ho nepotřebuju. Na tebe nepotřebuju to ty sluky. Tak, pustíme.
teďka no. bojují ti, kteří jsou nahoře. Modrom, bílý. Já jsem zabiju. Maršálku dal. Tak pojď. A teď to udělám. Tak to je nejlepší. Já to vím. Nevadí. Já tu 50. Nevadí, mám dobrý čas, teď se tady postřelím. To máš. Tady 400, dobrý, to je dobrý, tady 400. Pojď mi dát těch chlapců. Povídáme. Když jsi tady sama, no tak to je dobrý, teď sám. Bojíš? Boží útoky, ne? Bojuj, vole, bojuj! Au! Jau, co to bylo? Jau! Taky zabil. Navzájem. Ne, já žiju. Mám trošičku, ale. Tak to má trošičku, tak to jdeme na něj. Au! Taky zpomalenej, co to je za zónu, Martina, to jsi tady postavil ty? Jo, Martina, to nastihnu už. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. Nastihnu vyhrál ty. Čuvat, dívej se na to, jak dlouho to už to točíme. No. No tak to bude konec teda, no, za chviličku. Já tady, a já jsem malem, kdybych měl 50, tak s ničím. Takže dnešní král jsem já. Žádný král, nežádný král, kdo vyhraje je Homnivár. Tak já jsem nevyhrál, tak nejsem Homnivár. Král Homnivár, tak já jsem nevyhrál, tak to je dobře. Homnivár.
Tak já jsem ukradl honiva, nechcem. Nakonec. Každopádně lidi, tohle bude všechno pro tohle video. Takže řekněte pápa navzájem druhýmu kanálu, takže zatím nashledanou, uvidíme Děcka se, dospělí. na viděnou.